traky. Ne, nepůjdeme. Půjdeme někam do tepla, mě je hrozná zima. Co jsi dělá? Já nevím, ale... Ahoj všichni, právě se s Kubou dohadujeme, co budeme dělat dneska. A Kuba chce pouštět draky, ale rozhodli jsme se, že půjdeme na bowling. A samozřejmě pro vás máme limitovanou edici na měsíc listopad. A nevím jak ty Niky, ale já jsem neskutečně natěšený, protože tenhle měsíc je to bomba vedle bomby. Takže my jdem na to, znáte holky, nech si vezmu boty na bowling, to je hrozný. Vás připravila Popcorn Star, protože miluju popcorn a přesně tohle je kombinace sladkého popcornu. Tak to jsem zvědavá, co na to řeknete. Tak to já, když jsem byl mladší, tak jsem vždycky záviděl Simpsonům ty jejich růžový donuty. A proto jsme jejich typickou chuť namíchali do tohohle drinku, který se jmenuje Donut Smile. Tak na zdraví. Pozor, máme tady poslední drink z naší limitované edice a je to Gold Plum. Užijete si lahodnou skořici s podzimní švestkou. A děkujeme vám za přízeň a vidíme se v dalším videu. Čau.